Mám paměť asi jako zlatá rybka, což znamená, že snadno zapomenu na něco, co už jsem udělal. Kdyby mě občas kámoši neoslovili mým pravým jménem, tak bych ho zapomněl. No a nedávno jsem započal sérii s komiksovými gény, která má jen jeden jediný díl. Zdravím, já jsem Trashman a dnes se podíváme na... Kurva, jak se to čte. Kubit. Kubit. Qubita z komiksové série Irredeemable. Tohle video pokryje vlastně dva gény z této komiksové série, protože Qubit se ke konci komiksu sjednotil s Modeusem a získali ho znalosti. Qubit je technopat, což znamená, že dokáže ovládat jakýkoliv druh technologie chce. Někteří možná řeknou, že kvůli tomu nemůže být genius, když na skládání strojů má specifickou superschopnost, ale to je mailka. Qubit musí předem vědět, jak funguje daná věc, kterou dělá a jaké součástky k tomu musí použít. Proto je tahle schopnost úctyhodná. On vytvořil teleportační technologii v tomto vesmíru a dokáže vyrobit náramky, které vás teleportují pouze z toho, co měli členové jeho týmu po kapsách. Víte ale, k čemu ji použil jako první? On se teleportoval do jiného vesmíru, aby tam mohl brát sír, který mu hodně chutná, jako nějaká geniální krysa. Tyto teleporty dokáže ovládat jen on a zničil tak třeba celou letku mimozemských lodí, kteří jeho technologie používali a jediný důvod, proč jim měli, byl ten, že jim ji jeden superhodina dal. Sami by ale nikdy nevymysleli, takže Quibit je inteligentnější než vyspělá mimozemská civilizace. Zase ji ale vylepšili a využili ji na tvorbu zbraní, které dokáží zranit i Plutoniana. A teleportovat pryč ničeho super buňky. Qubit má také teleportační deštník i štít. Zkrátka cokoliv, co na ní zautočí, je teleportováno pryč. Také udělal zajímavou věc. Když byl Modeus v těle Bet Noir, tak teleportoval různé části jeho těla na různá místa, aby nemohl používat své schopnosti. Například celý jeho nervový systém teleportoval až na Neptun. Také umí extrémně rychle myslet. Nasměroval své portály tak, aby kulka z magické svíčky nezabila plutoniana, ale nebezpečnou démona tak, aby ta kulka potom všem skončila nakonec v jeho ruce. Jednou musel vyrobit teleport úplně znovu, jen z Fotického těla Modeuse a šrotu, který se nacházel na jedné vězeňské planetě. Qubit byl netrpělivý a tak využil schopnosti týpka, který čím silněji vás udeří, tím dál v čase vás pošle zpět. A jeho energii využil pro cestování v čase. Díky tomu se vrátil několikrát zpátky v čase, aby několik jeho verzí pracoval na vyrobení nového teleportu. Což se jim povedlo. Teleportem to ale jen začíná. Vyrobil obrovskou čističku na vodu jen z toho, co se válelo kolem něj na vrakovišti a řekl, že by to dokázal udělat s méně použitelnýma součástkami. Qubit dokázal dokonce změnit traktor tak, aby byl po sluncem. Z helikoptery udělal pušku na jeden náboj, který dokázal zranit démona schopného bojovat s plutonianem. Ze šrotu, co ležel na zemi, udělal překladače schopné přeložit jakýkoliv jazyk ve vesmíru. Hele, tenhle ten týpek by snad dokázal vyrobit z hovna bič. Také byl schopen zachránit plutoniana, když byl uzavřen na konci samotného času. Když na zemi byl sonický virus, který rozkládal maso dětí a přenášel se křikem, tak po zjištění o frekvence byl kvibit schopen vytvořit frekvenci a přístroj, kterým ten virus vynuluje. Dokáže jen tak na místě podle otřesu rozpoznat sílu zemětřesení a také to, že Survivor a Plutonian rozlomili tektonickou desku. Také vymyslel roboty s umělou inteligencí, která byla identická té Modeusovo, což je jediný muž na světě, který je chytřejší než on. Modeus je zase týpe, který se přežral vtipnou kaší. Plutonian šel do sykomodu, tak velkého, že kdyby za každého zabitého člověka měl korunu, tak by byl milionářem. No a když to viděl Modeus, tak raději vzal nohy na ramena. Modeus se totiž začal zajímat o okultní vědy a pomocí čarodějky Enkanty přenesl své vědomí do Other Space, což je místo mimo vesmír. Modeus tam dokonce dokáže jen tak přenášet lidi a sám se naučil přenášet své vědomí do robotu, ale i do lidí. A je jedno, jestli živých nebo mrtvých, jako třeba Samsara, kterého Plutonian lobotomizoval. Modeus dokonce dokáže využívat schopnosti některých super lidí tak, jak to oni sami neumí. Beth Noir dokázal jen gravitačně ovládat své pistole. Modeus ale v jejím těle dokázal čerpat energii celých hvězd, porazit Plutoniana a pak ho znásilnit. Ano, Modeus je do Plutoniana zamilovaný, je dokonce vytvářel jeho kopie jako pany na sex. Co víc chcete, abych k tomu řekl? Modeus například zjistil, jak fungují plutoniadové schopnosti díky tomu, že ukradl vybytovi znalosti pomocí speciálního viru, který mu ty znalosti sebral. Dává to smysl? Ne, mě taky ne. Modus také vytvořil oboje, který dává člověku malé epileptické záchaty, aby nemohl přemýšlet a soustředit se. Je to taky obrovský psychouš, tak moc, že v psychopatickém testu dostal nejvyšší možné skóre. Modus má taky tak zrudnou mysl, že proti tomu musí vydat drsný svět vypadat jako pohádky pro děti. Protože když mu jeden telepat přečetl mysl, tak okamžitě spáchal sebevraždu pak Modeus chtěl přenést do Qubitova těla, nepočítal s tím, že Qubit má obranu i proti nejmocnějším telepatům na světě. V podstatě nyní je Modeus v psychickém vězení a Qubit může tak využívat jeho znalosti. Díky tomu byl schopen naučit Plutoniana, jak lépe používat své schopnosti. Naučil třeba jak kontrolovat vlastní hustotu, setrvačnost nebo prvky a vytvořil speciální substanci, která saje radiaci jako houba. Modeus totiž předtím vytvořil speciální radiaci dost mocnou na vyhlazení třetiny planety. Její kolektivní hustota by se rovnala pak neutronové hvězdě. Qubit donutil Pluton na tuhle radiaci nazbírat pomocí kousku duše Noir. Ta radiace ale Plutoniana brutálně poškodila a Cubit řekl, že Plutonian není maso a kosti. On je živé přání. Přání šílené ženy dalo tvar jeho abstraktnímu tělu. Proto Cubit otevřel portály do mnoha realit a rozprášil samotnou esenci a podstatu existence Plutoniana po multivesmíru, kde se pak stal nápadem pro Supermana. Bez komentáře. Tohle je ovšem asi ta nejvíc úctyhodná věc, kterou Cubit dokázal, protože rozprášit něčí konceptuální esenci je absurdní. Každopádně tohle by bylo vše o dalším géniovi, respektive géních. Pokud se vám video líbilo, tak víte, co máte dělat. Dejte like, odber a krásný komentář. Já se loučím a čau.